Thank you.
Yeah.
Jo. Tak sorry. A tak čau, kucí. Čau. Já ten tady sám. Nemáš mi děkuji. Já hrám pas dom. Jaku! Brzda! Brzda, vem mi tam kolu. Ano. Ne, já mám tu velkou, ale si vzal asi Kožíkovi. Thank you.
Yes, škoda, nevadí, kamarádi, to je pěkně. Ale mě tam oni nejsou, je to balony. Thank you.
Nic prohraješ, nic si to nedělej. Pico, pico de loco.
Stando. Pojď. Jo. Tak jo. Konečně. Škoda brota, dobrý, ale dobrý to bylo. Dobrý to bylo. Dobrý to bylo. Jo! Děkuju! Pro. Neříkni, co jste mu nevěděl.
Dobrá. Nevadí, nevadí. Pojď, zaber, Stando, zaber! Jeden. Jo. Já si dám stropky a jen mě poslal jiný. Stropky, šťopky. To dáme nejdřív prčko. A já potom. Já bych dal přeč. A já. Mám, že ambice si nechal od stolu. Jo, já to dávají to asi už ten noblad. Čau. Čau. Ježo. Yep.
Thank you.
Jo. Jo. Jo! Já bych jen byl doma, ty vole. Dobrá. Jo. Jo, ne, pojď, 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 jo. Yep.
Jo, Thank you.
jedeme! Můžem? Čau.
Ale, pojďme, ale,
Molíko, ty za ferály! Uvidíme první, poprvně, jak to půjde. Tam teď si musíš vrátit,
Ale jinak jako vyplatí to. Kluci nám to serou, takže mám hrát já proti vám. Jo, pohodně, tak jo. 4 ruce, není problém. Co dáš? To jsem dřív hrával občas jako takhle, a pak mi bylo řečeno, že se nesmí používat nic jiného než ruce. Nemůžeš, no. Minule jsem to tam říkal nějakým, při tom turnaji. Při 4 roky, ne, při zápase. Že nemůže hrát, vole, takhle prostě. Nesmí si prostě raně posunout. Ne. Právě taky jako ono to je dobrý, já jsem taky tak dřív hrál. Prostě, že si, no, to, že si to, že si prostě jenom změníš tu zónu, prostě vole to chodíš, no, prostě je to tam hraje dobře. Ale prostě, pravidla hovoří jasně. Takže ruce se dáme potom. No, to celá tlačka konce. Wow.
vydám jenom Thank you.
dokážu vyjmenovat. Thank you.
pěkně. No, tak jsem tak dál pohodně v klidku. Jo. Ale pojďte mi to taky, jo.
Jo. Thank you.
Jo.
Wow. Hezky. Jo. Jo. Kávky, jak jsi? Hmm. Ty papě, zoberte.
Proti komu hrajeme do poslední? Už
Proti mě a Geniovi. Ale já jsem si znal jiný cíkl z pokrodu. Nechtěl by Genia si to nehráli v tetrání, aby mu to odehráli. Co to je? My máme pak balený vol, ale bych si to Thank you.
Nik. Jo. Jo. Tak já se zvyknu. Budu s tím na zápase.
Thank you.
Jo.
Keňa, pojď Keňa. Budeš třeba. Živu. Že? Jo. Zase ještě 4. Tam to nesmíš pustit. Jo. Že?
Vidíš? Jednoduchá to a pičovina a... Dík. Hej. Hej. Dobrý. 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 Dobrý.